Schreit! Čau, jenom pro ilustraci toho, jak přátelský vztahy tady fungují u nás zákulisí. Jeřábek za mnou přišel, když jsme stáli venku na cigáro a říkal, co kdybych tě místo představení prostě jenom praštil do obliče. Věřte tomu nebo ne, ale existují lidi, kteří tvrdí, že peníze nejsou relevantní. Je to takový těch druh lidí, který byste měli instantně prostě poslat do prdele. Protože jsou evidentně stejně vzdálený od reality jako průměrný redaktor Epochy. Taky ten člověk, co píše články o tom, jak pyramidy umějí léčit rakovinu a takový věc. A oni většinou to vysvětlují něčím takovým, hele, mě nevadí, že nemám peníze, hlavně když mám svoji rodinu. Což je vynikající, protože až vám přijde sociálka do krabice na boty, kterou jste si položili na zastávku autobusu, který pompézně říkáte hacienda, a podívaj se tam jedno dítě, že ho nafouklí jako medicimbál, to je dva týdny nejedlo. Druhý dítě zakopaný v rohu krabice na místě, který mu vy teď říkáte vinej sklípek. A řeknou, ne, v pohodě, hlavně se máte rádi. No jistě. Ale já taky nemám peníze. Já ve skutečnosti všechny peníze, které mám, jsou od rodičů. A někdo z vás si může říct, že je to patetický, jakoby skoro ve 30 dostávat peníze od rodičů. Ale já spíš preferuju termín chytrý účetnictví. Já neříkám, že peníze vám jakoby automaticky přinesou štěstí, ale můžete si s nima užít tolik srandy. Já nepředpokládám, že je tady z vás někdo extrémně bohatý. Pokud je, mohl bych dostat kilo, prosím. Ale předpokládám, že není. A valnou většinu z vás by nenapadlo, že si založí, nebo že na stejky dáte svoje jméno, nazvete je nejlepšíma stejkama na světě a potom kandidujete na prezidenta Spojených států. Přesto, nebo možná částečně proto, že vám na hlavě žije žlutej symbiont ze třetí spodní dimenze, který ovládá všechny vaše kroky. A já si myslím, že pan Trump je příliš, nebo že je lehký cíl, což je bohužel věta, kterou si zatím neřekl žádný amatérský snajper. Já většinou, když už mám peníze, tak je utratím většinou za chlast. Když nějaký zbydou, tak je utratím za jídlo, když nějaký zbydou. A kdybych je měl, tak bych chtěl utrácet za něco zajímavější, jako jsou drogy a sex, jenže já nevím, jak funguje ten protokol. Jestli přijdete za někým, o kom si myslíte, že je to sexuální pracovnice nebo drogový dealer, a řeknete, já bych chtěl prosím jedny drogy / jeden sex a mohl bych prosím dostat účtenku. Máma si to možná bude moct otečít z daní. To je všechno. Zbohem.